Ahoj, zdravím vás. Dneska mám tady takový unboxing, představení chytrých hodinek od firmy AlphaVish. Hodinky mají 1 GB operační paměť a 16 GB úložiště. Přijde to v takové úhledné krabičce a my se podíváme, co je teda vevnitř. Vevnitř jsou hodinky, to je jasné. A ještě jako obsah je krabička, tady je potom nějaké čtení. Tady je vidět, že je ještě náhradní ochranné sklíčko, spíš je to folie. Tady je návod. Návod je čínsky i anglicky. Takže tohle, to dáme na bok. A tady v této krabici ještě je malý šroubováček, ten si ukážeme, proč tam je. A samozřejmě je tam i nabíjecí kábel USB a na druhé straně je takový magnetický nabíjecí konektor, který potom tady ze spodu na ty hodinky přichytíte. Jo, jde to jenom z jedné strany, z druhé strany to nedrží. Takže jenom z jedné strany a tady tohle připojíte potom k nabíječce z mobilu nebo něčeho jiného. Tak a teď těm hodinkám už samotným. Šroubovák tam je z jednoho prostého důvodu, protože tady se to dá odšroubovat. Jestli tam trefím, tak trefím. Můžete odšroubovat a jelikož to jsou chytré hodinky, tak tady do nich jde dát i SIM karta. Teď nevím, jestli se mi to povede tak rychle otevřít, ale jo. Jo, tady můžete dát SIM kartu a jsou to vlastně nejenom chytré hodinky, ale zároveň i telefon. Takže z těch hodinek můžete telefonovat. Tady potom máte na výběr ciferníky, takže tam vložíte tam SIM kartu a je to vlastně telefon. Telefon jako takový. Nejsou to sportovní hodinky, protože funkci běhání a takové věci sporty nemají. Mají základní věci, jakož jsou kroky, měří to kroky, tady máte kroky, ujitou vzdálenost, spálené kalorie a to tak je všechno. Ještě samozřejmě tady je snímač srdečního tepu, takže to ještě umí měřit i tep. Tady potom nastavení osobních údajů, váha, výška a tak dále. Takže takto. V hodinkách se pohybujete nahoru a dolů samozřejmě, a potom zleva, tady jsou notifikace, po spárování s telefonem můžete si nechat posílat veškeré notifikace z mobilu do hodinek přes Bluetooth, a tady potom doprava jsou další věci, jinak má to jako krásný AMOLEDový displej, můžete vidět, pohyb v menu je rychlý, vůbec se to nezadrhává, paměti je dost, tady potom jsou kontakty, tady, jo. Tady jsou kontakty, tady potom budou telefonní čísla, můžete volat, kdyby tam byla ta simka, tak můžete volat. A tady jsou zprávy, a tady je nastavení. Hodinky nemají češtinu, nejblíž češtině je polština, ale anglicky je úplně v pohodě, nastavení zvuku, display. Tady potom připojení, umí se to připojit klasicky na Wi-Fi síť, je v tom Android, myslím, tuším 7.0. Jo, tady ovládání gesty, úspora, tady jsou ty jazyky, můžete si vybrat, virtuální klávesnice, datum, tady potom odinstalováváte a tady si můžete podívat, jo, co ty hodinky vlastně, tady Android 7.0, takže klasicky připojíte se svým účtem, nepotřebujete ani telefon, je tam obchod Play, jo, tady potom máte kolik má obsazenost paměti, vždycky doleva se vracíte. Je tam obchod Play, takže dá se tam i instalovat aplikace. Jo, to si můžu ukázat, tady je prohlížeč. Dáte si ten prohlížeč a můžete si tam zadat nějakou mailovou adresu na tomto displeji, to myslím ztrácí úplně význam, ale možnost tam je. Kalendář. Tak, musí se to vždycky trefit dobře. Jo, můžete tady
projíždět kalendář, potom tady hodiny samotné, tady jsou budíky a tak dále, časováč, stopky, opravdu ten displej je velice pěkný. Tak tady máte kameru, hodinky mají tady na této straně kameru, jedno funkční tlačítko si ještě můžeme ukázat, tady je potom mikrofon a tady na druhé straně je reproduktor, jo, takže kamera tady tímto fotíte, fotka je tam, můžete se na ní podívat, možná, že funguje i Peach to Zoom, funguje, jo, takže tak. Tady zkusíme zpátky, ano, tady máte potom galerii, tady všechny ty fotky jsou. Přehrávač hudby, můžete si tam natáhnout do té paměti MP3, pak to je přehrávat. Tady je nahrávač zvuku, to znamená, máte je na ruce, chcete si něco nahrát, kliknete, nahrává se, co je v okolí těch hodinek. Tady je potom nějaký správce souborů, správce manažer té paměti. Tady je snímač srdce. Takže připojíte, dáte si to na ruku a teď už je vidět, že už to svítí, že to měří. Tady bude počasí, připojíte se k síti, já momentálně nejsem. Tady je hlasové vyhledávání, tady už máme obchod Play. Já jsem zase to netrefil. Tady musíte se přihlásit a budete klasicky ve svém účtu na Play. Můžete stahovat aplikace jak do Androidu. Tady potom jsou mapy googlácké. Jdeme dál. A tady je nějaký asistent, který je vlastně k připojení telefonu a spojení telefonu s hodinkama. Tady si můžete posílat různě files, soubory. Tady můžete najít potom, že na to kliknete, máte to sparované, tak vám to ukáže, teda bude vám to cinkat zvonění na telefonu a naopak. Můžete to použít jako ovladač foťáku. Jo, pokud si stáhnete tu aplikaci, připojíte se přes Bluetooth, já teď spojený nejsem, tak můžete používat ty hodinky jako ovladač spouště foťáku na telefonu. Jo, tady potom si připojíte telefon, tady máte QR kód, který v té aplikaci naskenujete, hodinky se připojí, je to velice jednoduché. No, tak co říct víc, tady se můžeme vrátit, tady potom budete mít ty notifikace, které vám budou chodit a můžete si potom rozkliknout, dát si třeba přijmout hovor a tak dále, když nemáte tam tu simku, když budete mít jenom spojené s telefonem, tak to taky funguje. No a to by bylo asi vše. Tady potom máte stav, datum, stav, jestli je připojený, tady vidíte, že není vložena SIM. Tady potom jsou Bluetooth a takové režimy, GPS pozice, tady si můžete vyčistit paměť. Tady je přehrávač hudby, momentálně nevím, jestli tam něco je, není tam nic. A tady potom je počasí, tady si pak můžete tady tím kolečkem aktualizovat, nemám to spojené s telefonem, takže je tam starší počasí. No to je asi vše, ještě jednou si můžeme podívat, tady je ten fotoaparát, tady je takové funkční tlačítko, kterým to je krok zpět, ještě jednou tady je ten mikrofon, takže když voláte, tak tady do něho mluvíte, tady slyšíte, jinak hodinky jsou takové masivnější, nebo na dámskou ruku to úplně nebude. Můžeme si je tady porovnat s Amazfity jedničkami. Jo. Je to trošku větší, jsou ty hodinky, i ten ciferník na tloušťku. Nicméně jsou takové elegantní, nejsou to úplně sportovní hodinky, protože ty sporty to tak, jako by to běhání neměří, čistě jenom kroky a tak dále. Tady ještě přidržením si potom můžete vybrat nějaký jiný ciferník. Dají se z aplikace doinstalovat další, jo, třeba tady. Opravdu ten displej je dobře čitelný i na sluníčku a vypadá fakt pěkně. Co se týče výdrže na to jedno nabití, tak asi zhruba za hodinku a čtvrt se dají hodinky nabít do plna a vydrží ty dva dny, 48 hodin vydrží, včetně notifikací a ještě mi tam zbylo nějakých 20% baterky, takže na dvoudenní výdrž v pohodě. Tam na bok upadlo ten, nadal jsem ten šroubek. Jinak řemínek je takový tuhší, silikonový, ale v pohodě. Na ruce to vypadá nějak takto. Tady máte takové dvojité zajištění, aby vám se neodeplo. No, takže nějak tak. Tak to by bylo vše. Těm hodinkám teda asi zřejmě, co jsem chtěl říct.
baterie je tam nějakých 350 mAh, ta kamera je 2 megapixelová, je tam teda ten krokoměr, displej je 1,39, čili 1,4 palců AMOLED, 400x400 pixelů. A potom, to už bude asi vše, klasicky používá to teda nanosimku, podporuje to 2G a 3G sítě, odebrání hovoru, přijetí, mluvení a tak dále. No to by bylo asi vše, hodinky se teda jmenují AlphaWish K2TV 88 Pro 3G Smartwatch Phone, jakoby telefon, takže ono jsou to chytré hodinky s funkcí telefonu. To by bylo asi teď už doopravdy vše, pokud máte nějaké otázky, napište pod video, pokusím se je otestovat. A zase příště u nějakého videa z recenze nebo z rozbalení. Ahoj.